Čau! Ještě nás nezavřeli, tak jsme tady s novým dílem One Man Show. Minule jste mohli vidět, jak jsme vykradli slávu popových megastar Katy Perry, aby jsme následně unesli dva její největší fanoušky. OK, oblbnout dvě malý děti zase nebylo tak složitý. Ale dneska zvedneme laťku vejš. Oblbneme 3 děti! Dneska jsme si za cíl vybrali ten největší svátek filmu u nás. Gala večer předávání cen Českého lva. No jo, jenže dostat se na takovou akci není úplně jednoduchý, pokud vám nedojde pozvánka. A mně to zase nepřišla. Když jste ještě žádný film nenatočili a nejste ani pozvaná hvězda, pořád ještě zbývá jedna možnost. Být mega hvězda. Protože ta se může pozvat kam chce a to vám my dneska ukážeme. Možná se ptáte, kde vezmeme Jima Carreyho. My si ho vyrobíme. Tohle to je Jim Carrey a tohle to je náš kamarád Harris. OK, my víme, že si nejsou moc podobní, ale to nám vůbec nevadí, protože až my tady skončíme, tak tohle člověka bude znát jako Jima Carreyho celý svět. You may have seen how the Czech Lion Film Awards were pranked this year. Yep, that was us. I'm sure you've all lied to somebody before, at school, at work, to your parents, or even your girlfriend. But who do you need to lie to convince the entire Czech Film and Television Academy that Jim Carrey is coming to Prague? Well, we're going to show you. First, we needed a name and an alibi, because no one would talk to a bunch of troublemakers like us. We teamed up with a reputable company known for making high-budget international commercials. We convinced them to pretend that they were planning a commercial shoot with Jim Carrey here in Prague. All we needed was consent to act on their behalf and a guarantee they would cover for us in case anyone asked. Tady máme Jima Carreyho. Výborný. Vy spolu točíte reklamu, přesně tak. To znamená, že vlastně v noci odjíždí pryč a my prostě jim to tak stíháme. Necháváme je v té tísni a v té nejistotě. It's time to find out how crazy this idea really is. We called the executive director of the Czech Film and Television Academy, Teresa Orychnovská. So here's our cover story. We're shooting with Jim Carrey and we're planning the schedule for his day off in Prague. Persuasion is not a good sales strategy. People just don't like to be pushed. But dangle a big enough carrot in front of them and just watch how quickly they'll jump. So that's what we did. Basically, what we're doing is selling fantasy. Zjistíme vlastně, jak on se na to tváří, jestli vůbec tadyhle bude jakoby ochotnej na tu akci jít, nebo jestli ten plán jako na ten večer jakoby líbí, jo. Naschle. It took less than 5 minutes. Já jsem volala předtím hnedka, protože jsem toho Honzu chytla hned. V podstatě potvrdil úplně přesně, že nebudeme hrozně rádi, když mu to nabídnete a pokud by souhlasil, že přijde, tak kdyby byl ochoten, tak my budeme samozřejmě velmi rádi, uspůsobíme tomu i vlastně jakoby případně dramaturgii toho večera. No. Tak jo, já vám budu dávat vidět, jak se to vyvíjí. Jo, super. Tak mějte hezký den. Mějte hezký. Naschle. So the fantasy has been created. Now we'll make it a reality for them before they have any chance for second thoughts. We remind the organizers that before Jim's appearance, everything has to stay highly confidential. Jim's management wants to keep this secret as long as possible. But we don't. We take a few pictures with the co-founder of the production company, replacing our double's face with the face of the real Jim Carrey. Then we send these pictures to media, posing them as leaked information, you know, candid photographs. Svěrač chce mluvit s Carreyho agentem dneska o scénáři. Svěrák chce dneska mluvit s agentem Jima Carreyho, jak to jako uděláme? Já už jsem to spoustovala s Johnem, akorát potřebujeme teď vygooglit, jak se ten agent jmenuje, aby se tady John představil, John s ním bude mluvit a jednat jako za agenta Jima Carreyho. Jim Carrey's agent's name is Doug, and this is our American friend John. We may as well call him Doug from now on. So director Jan Svěrak received our fake agent's phone number. With the arrogance of a true Hollywood agent, Doug demands everything Jim Carrey will need to come to his show. We decide to sit as far away as possible so that no one will uncover our plot before we have a chance to spring it. So we request the only VIP private box in the house. Quite isolated, these seats are reserved months in advance. Since there are 9 of us, we wonder who lost their VIP seats because of us. Doug has one more task. No one, not even Jan Svěrak, is allowed to talk to Jim before he goes on stage. But in case anyone tries, there's Doug. The reason is simple. Our Jim
unlike the real one, doesn't speak a word of English. Co tedy náš Jim řekne, až bude stát v živém vysílání na pódiu? Vůbec nic. My totiž nepotřebujeme, aby cokoliv říkal. Pokud toho blázna dostaneme až tam, tak jsme vyhráli a můžeme slavit. We can do virtually anything we want on stage. We could shoot the hostess's head off with this thing, but we won't. We're gentlemen, of course. All the preparations took us more than a month, but there was one more problem. Jim Carrey is in his 50s. Our double is just 27. We wanted Harris to undergo plastic surgery, but for some unknown reason, he refused this offer. So we took a cast of his face, and our special effects team worked for a week on a mask, using Carrey's features to make Harris look older. Máme teďka 4 hodiny na to, aby jsme tu masku na ní naplácali. Jdeme na to. February 21st, the night of the Czech Film Awards ceremony, and we still have one more important step to make. Ale já si myslím, že kdybychom se s ní domluvili, ty vole, že ty jako produkční se svým malým týmem prostě to tam chceš projít, podívat se, kde co je, kde bude pan Carrey sedět, tak nám to do film otevře a my si tam ještě můžeme prostě perfektně jako naplánovat, co kde uděláme. To bychom možná měli udělat. To by se možná měli, no. Možná by se měli. To sneak our camera into the rehearsal before the ceremony could sound daring, considering what we're planning to do. But there are only two things we've never had, money or fear. So here we are. Máte krásnou vlnu, dobrý den. Když přijedete sem... Ty auta, můžeme zaparkovat teda 2 auta? Tomášovi od ochránky, který si to sama ještě řekne taky. Já jsem ještě chtěla to nás včera někdo asi viděl, že mi včera volali lidi, že to slyšeli v rádiu. Mě říkala v rádiu produkční, že ho viděli na malé straně. Oh yeah, I almost forgot about that. Nebudete tomu věřit, ale Jim Carrey byl spatřen v Praze. Tak údajně byl viděn na Malé Straně, takže Dámy a pánové, posloucháte Český rozhlas 2 a tu pro vás máme zcela zásadní informace. Jim Carrey dneska přiletěl do Prahy. Filmová megastar je... Pražáci, horká novinka, slavný americký... Ale dámy a pánové, kurde, a je to tu! Na rádiu pro vás máme exkluzivní informace. V Praze je hollywoodská megastar Jim Carrey. Would you doubt it now? It ain't gonna be me. As a friend of mine says... Okay, enough. Back to the rehearsal. Tak, musím se domluvit, co toho červeného koberce. Jestli teda zatím je verze, že půjde po červeném koberci. Vypadá to tak, že... A to my i víme, že chceme, jakoby potom na to... No, že jsem mu řekl, že trošku asi by se mu to dali, to, co jakoby na co je zvyklý asi, no, aby to nebylo úplně jako, že jsme ho přivedli nikam a úplně jakoby ho schováváme do pytle, jako to si myslím, že byla škoda, takže... Já tady budu mít 2 lidi, plus tady budu já, jakmile přijede, si ho všimnu, tak já už se nakomunikuji s těma klukama z ochránky, jako vizuálně jenom, že to jsme my a já případně doprovodím tam do toho. Super. Kdybych chtěl, tak si potom může dát třeba svíčku v tom prezidentském sálu, který jsme asi schopni velmi promluvit. Monika, dobrý den, těší mě, velice mě těší. XY. Pan XY, jak my mu říkáme tady. No, my taky. To my taky. Ale může to být jenom dobrý nebo blbý. Já si myslím, že to bude jenom dobrý. Že to bude jenom dobrý, určitě. Dobrý den, Monika, dobrý den, moc mě těší. Jestli něco chce říkat, tak buď je tu mikrofon na pódiu, na děkovacím pultí. On má nějakou jako improvizaci, kterou si ještě nestihl připravit. Rozuměl jsem, v mailu je, že ho prostě Lucie uvede, řekne jméno a on jde. Dobrý den, ráda vás vidím, Moniko, vy jste kustot. To znamená, Lucie mu udělá místo, jo? Tam moderuje někde na středu, když přijde, ona ho uvede, řekne, dámy a pánové, Jim Carrey. A měl by jít. Přesvědčit organizátory Českého lva, že do Prahy přijede Jim Carrey, nám zabralo několik týdnů mravenčí práce. Dnes je 21.2.2015 a přesně za 2 hodiny začíná přímý přenos. Celé pražské Rudolfinum je na nohou a očekává příjezd Jima Carreyho. Je čas jim ho dát. Tohle je náš tým a my si jdeme po dlouhých týdnech příprav slíznout svoji smetanu. Koukejte na to
tohle bude velký průser. By the babes, ladies call me phased. Slurring speech, eyes blurring with the glaze. It's amazing. Tam z červeného koberce všichni čekají jenom na Jima. Opravdu? Jo. Shit. Počkej, vy to vážně nevíte, kdo přijede? Fakt to nevíte? Právě teď máme už závěrku. Tyhle, to bude nějaká taková sračka, vole, že to bude nějaký Francouz, kterýho nikdo nezná. Mě jedne. Prostě toč každýho, kdo jde kolem, prosím. Ale kdyby náhodou ti docházelo Matouš Smož Bartoš, jo, dobrý. Když přijede Jim Carrey, tak skáču na červený koberec. Prosím tě, kdyby tam skočila. Já jsem to slyšel, fakt? No, jasně. Když přijede Jim Carrey, ty vole, tak na něj skáču a bude taková ta hysterická farinka, co jí budou době odvídat. Nemilo, co je životě milo, maska, milo. Ale ne, v pohodě, když přijede Jim Carrey, tak jde pak do Blue Lightu, takže já dneska celý večer budu Blue Lightu. This is the gun, ty vole, of the night. Pustíš to od teďka z ruky, jo? Měj to u sebe. Remember what he just said. Just to be sure, Cosma comes back to tell him again. Nezapomeň to tomu Harrisovi dát. To je tvůj úkol, jo? Tvůj úkol je to tomu Harrisovi dát. Kluci lidi, hele, my jdeme na to. Jsem na drátě. Čau. A užijte si to. Bude to show. O to tady jde. Jdeme na to. Hele. To by mohlo být, ale. To jsou oni, no. Kaďáku, vole. No jo, ty vole. Kaďáku může přijet i Amík, vole. Přesně. Hele jo, to budou oni. To jsou oni. Toč, už jedou. Dámy a pánové, pojďme na to. Začíná show. This is our moment. The director wants Jim Carrey on stage in 1 minute. We're just 60 seconds away from doing something no one here will understand for quite a while, but soon it will be seen around the world. We're about to take an ordinary man into a live national television broadcast of the highest degree. We spent long weeks in preparation, overcoming countless obstacles. The entire theater is waiting for us. And that idiot lost the confetti tube. Remember, this is a live broadcast and every second counts. The hostess is dealing with every moderator's worst nightmare. He's not here yet. Say something. Já čekám na jednoho velmi vzácného hosta. Hundreds of thousands of people are watching and waiting, and we are looking for a tube of confetti. They'll wait. After all, we're Jim Carrey. They say the captain always goes down with his ship. Screw that. Cosma isn't crazy. He lives around the corner and he doesn't go to parties without an invitation. Ale než se ho dočkáme, otázka je, jestli se ho vůbec dočkáme, protože to je překvapení večera, které nemusí přijít. The confetti was found and we're on. Když se teď vrátím k našemu vzácnému hostu ze showbiznisu, tak bych ráda přivítala pana Jima Carreyho.
jsem tady chtěla mluvit o tom, jak krásný je věčný úsvit neposkvrněné mysli, maska a spousta dalších filmů, ale amerického hosta jsme. Clearly, it's time to get out of here. Autographs will have to wait. We take a powder and sneak out through the back door. Ona pořád prostě ještě neví, že to nebyl Jim Carrey. My jsme ty šéfovi napsali, že tam něco bouchlo a že musel okamžitě jet na hotel. Že by bouchlo a ona napsala, jej, já věděla, že ho má někdo opečovat. Ach jo, to mě mrzí. Holy shit, ona to pořád žere. Na jevišti byl skutečně Jim Carrey. A ta jednání s jeho agenty byla skutečně několik dní trvající a bylo to opravdu velmi náročné. Myslím, pro Honzu Svěráka, který s ním vyjednával z pozice oscarového režiséra, pro Terezu Rychnovskou, prezidentku výkonnou akademie, tak jenom pro ty, kteří si mysleli, že to byl nějaký vtip s najatým dvojníkem, byl to doopravdy Jim Carrey. No, it wasn't. And the whole country discussed it the next day. It was all over Czech media, and everybody soon knew it wasn't him. Except the Czech Film and Television Academy. They published an official press release claiming it was the real Jim Carrey. They continued to believe it up until the very last moment. After seeing this video, you might understand why. We gave them no other option. Eventually, they yielded to public pressure and admitted they had become victims of a monumental prank. As Julius Caesar said, men willingly believe what they wish to be true. Na vyhlásenie českých levů přišel slávný komik Jim Carrey. Předávání cen Český lev nevystoupil americký herec Jim Carrey, ale jeho dvojník. Podle Akademie příjezd hollywoodského herce Jima Carreyho byl tak pečlivě utajený, že ho nikdo nevítal a ani nepoznal. Pořadatelé akce tvrdí, že naletěli podvodníkům. Česká filmová a televizní akademie měla za to, Když se na předávání českých filmových cen objevil Jim Carrey, všichni v sále zůstali v němém úžasu. Organizátoři vyjádření korigovali s tím, že o profesionálně provedeném triku nevěděli. Ten Jim Carrey to mě bavilo. Ale my jsme jako nevěděli, co on udělá. Jo. Ale já v tom sluchátku slyším úplně režiséra, jak křičí a říká, není tady, říkej něco. Asi po 40-50 vteřinách. Už je tady, nenech ho čekat, mluv, tak jsem řekla Jim Carrey. Je to po dlouhé době zase věc, která měla ohlasy v zahraničí, jestli jste to zaregistrovala. Mě volali kamarádi z Anglie, z Londýna a říkali... to mělo velký ohlas. We went from local to global overnight. Someone posing as Jim Carrey attended the Czech Lion ceremony. Du cinéma tchèque à Prague. De la veracidad de todo. And the organizers of our Czech Lion Award. Schauspieler Jim Carrey. Jim Carrey als Gașca. Yo soy de la Academia Checa. Jim Carrey este unul dintre... It's not Jim Carrey. Jim Carrey 比较小。 En el programa tenemos a Brad Pitt. Adelante, Brad Pitt. Hello, Brad. Hello. Goodbye. We have tremendous respect for Jan Svěrák and all Czech filmmakers. We didn't mean to embarrass anyone. We just wanted to show how far you can go. They're good at what they do, but so are we. You see, you can do whatever you want. All it takes is the courage to dream about it, the intellect to design it, and the determination to execute it. Dámy a pánové, Jim Carrey, pravý Jim Carrey, 14 milionů followerů, dal právě teď naši kauzu na svůj Twitter. Do prdele! Jako dál už to nešlo prostě dostat. Dál už nemůžu, je to prostě na vrcholu. Our small team is doing a world-class show, unprecedented in the Czech Republic, or for that matter, anywhere else. We call it the one-man show. Frekvenci 1, dnes
dneska řešíme tu kauzu ze soboty, předávání českých lvů na české televizi. Na tom předávání to nebyl Jim Carrey. Dneska už podle mě slavnější typek než ten originál Jim Carrey z Ameriky. Myslím si, že to je velmi nebezpečné takto hazardovat s hrou. 8 hodin 2 minuty, posloucháte ranní show na Evropě 2 a jdeme opět na České lvy, kde se odehrál jeden z takových komických výstupů, kdy na začátku přímého přenosu tam přišel dvojník Jima Carreyho. V tom není problém, přátelé, v tom není problém, že oni jako si mysleli, že to jako někdo zbaší. Což prostě je nesmysl, že jo přece.